Jedem. Dobrý. Dobrý. No a pak musíme dát do tu ještě hlavně. Když to takhle jde parádně To nahrávat. nevím. Když to zase budeme čekat, ty vole, 100%. Pičovina. Já začal jsem teďka používat nově to auto jedno protipěchotní. To tady ty druhý Němce. Ty vole, to dává takovou nálož vždycky. To je ještě lepší než ten... No jak jsme Ostwind. Akorát nemá silný pancíř, takže ho docela lehce sejmou i vojáci. Vysnažit prostě. Hm? Ale zase má na prvním veteránství má zdarma dýmovnici. Když je v nebezpečí, jak to hodíš a jdeš do piče. Zadarmo, dýmovnice bylo za kolik? No, Jo, protože jsi za nula munice. to jde. Jen tak. Ze známostí. Tak, dýmovnici. Ježišmarja. Mhm. Nevím, proč všichni chtějí hrát jako za to. Za Němce, když prohráli. Protože jsou nejlepší. Byli frajeři. To nejlepší, ale prostě prohráli dvakrát. Mhm. Mě se proti ním všichni spikli. Jsem právě ráno přeinstaloval Windowsy. Cože? Že jsem ráno přeinstaloval Windowsy. Ti nevěřím. Ti nevěřím. Fakt jsem to udělal. Ale na noťasu. Ne, na kompu. Na velkým, jo? Aha. No, to těžko. No fakt? Dal jsem, dal mě to 3 možnosti, jestli nic nechci zachovat, nebo jestli zachovat osobní údaje a aplikace a jenom osobní údaje. Jak jsem dal jenom osobní osobní Důvody. údaje a Protože protože chcete odinstalovat Windows, osobní důvody. no, prostě to chtělo prostě znát můj důvod, tak se dalo osobní důvody. No protože, jak jsem ti říkal, že ten Chrome někdy nejde pustit, tak ono se to pojebalo ta 32-bitová verze. A ona nešla odinstalovat už nějako. Prostě je to serlo na to. Jak 32-bitová verze? No předtím jsem měl 32-bitovou verzi, že jo, pak jsem dal 64-bitová a nějako se to mrdalo prostě a já jsem to neměl nervy. Co? To nechápu. A pak Já ještě- používám 64-bitový všude. No však jo, ale předtím jsem měl 32-bitovou. Jo. A pak ještě ty ofisy se tam jako začaly mrdat, jako že nešli cracknout a pak už ten crack nešel ani to znova spustit, tak jsem to celý přeinstaloval. To je jo. To No ale zvládnu sám si, jo. jo, mám to sám. A stáhnul jsem tam pak A i ty, ovladače, všechno Jo. to jsi tam dal. ty tam mám, že jo, to je GeForce, pak i na ten procesor jsem našel, že jo, ten ovladač a tam po té grafice tam psali nějaký chcance, ale není to, neřeším to. No a pak jsem si stáhnul ještě jeden ovladač na grafiku z klasického toho CDčka a tam můžu si nastavit přímo profily, herní profily na té grafice, prostě si budu hrát nebo silence profil, že jo, a takovýhle. No jasně, jo. Ale A- už je to tady. A pak tam mám ještě tlačítko, když taková vločka, když na to kliknu, tak se na grafice pustí naplno ty větráky. A úplně jí to vyfouká do sraček. Jo. To asi kdybych si chtěl nějak hodně vychladit. Se na to kliknul a byla taková vločka, jsem kurva, co to je, jak jsem to kliknul, ty jako je hukot, jsem si kurva, co se to děje. A pak jsem to zkusil ještě párkrát a dobrý. To fakt byl extrémní hukot. Jo, tady tu mapu nemám moc rád. Ty vole, děla samý zas. Smrti. Co má ten Rusák hlavně? No ISko, tu houfnici skurvenou, on ji tam má dvakrát. Hm. Teta dává bomby jak svině, tam je tam vždycky vystřílej, že jo, tady tím. Až pak v základně, když se stavují vojáci. No a tam to má přístav, ale
taky super. To samý bombardování, kurva. Raketový nálet, taky pohoda, vole. A houfnice ráže 240 mm, vidíš to? Tak jako mám taky bombardování si můžu vzít, že jo? Víš, já jsem ještě na té vypíčený straně, vole, to mě poser. No tak ale máme to lepší, že jo? Oni jsou až za tou řekou. Prostě musíme jim zakázat chodit přes řeky. No jo, ty oba dva benzíny jsou. Jakoby u nás. No, jak... Jenže to je strašně stejně daleko i ode mě, on to tam má blíž. Oni to mají blíž, no. Mají to sice přes řeku. A mají to blíž asi. To pěkný kurvy. Chceš to? Že ani nebudou potřebovat plavat tady ty mělký lodi. Lodi. Jaký lodi? Mělký lodi. Tak já počkám, a když tak se dám taky bombardování, no. Ale ono stačí ty rakeťáci. Co? Nevím. Obranu Útok. nebo... Dej si útok. Korej jsou na midu. Jak si myslel, že mi sem přijde, ne? To je debil. Co to už to tady ty zmrdí? Musíme postřílet. Ty vole, další. To zakaž. Jo, to jsou amici! Jo, no já jsem tady měl toho rusáka. Já nechci, ale tady nechci, ale... To inženýra si stání, to je jedno. Ale musím zdržet trošku. By chtěli přijít kulometníci, že jo? Ty kurvy, mě to obešli. No tam to zabírají ty kurvy. Americká je No, koukám. kurvák. Vole, tady jich je. Máte to mužíci ruský, vole. Kurva, střílej! Ne, ať nestřílí. Tam jsou lidi. Ale ty tam máš furt rozpojený, vole. Tak to není prdel. No to já vím. A tak to asi spoj, ne? No, tím jedním, vole, inženýr. Ale proč tam musíš s těma kulometama tak dopředu a pak ti je obejdou? No, protože on to šel skurveně, no tak to je v piči tohle. Ne, ty jsi to šel skurveně. Super, no. Si dělají prdel, ne? Koukám, že se docela daří, vole. To je ten kulomet, že jo, ty smrdí. No. Já nevím, co mám se udělat.
Mejdi zase útočí nahoře. Ale těch zase je zbytečně moc. Ty pičo, tam to máš slušný, no? No. Ale. Auto v hajzlu. No. No, to vidím taky. Máš docela dobrý postřeh, ale. Sáhni tady, sáhni. Já nemám ani munici na to, jo? Platně ani neserou. Na granáty. Všech je tady tolik, ty vole. Tam dohodí granát, Si nemůžou dát pohov? Hoď ho tam! Jo, zrovna teď jdou do prdele. Azej, jdou dopředu, že jo. No. No to jsou tady ty moje elitní střelci, ty jsou docela dost dobrý. Na dálku. Bacha, bude házet granát, plamenomet, molotov. Neház, no zahazí po tobě. Aha. Jenže já už jsem byl dávno pryč. A oni to za celou dobu ještě nezabrali, bro. Jsou amatéři. Ty už to tu stranu ani nebráníš, koukám. Tam jen tě benzín, ty smrdí. Hmm. Ty bazuchy. Tak. Je to? Víš co? Vystřílej. Nenech. No. Ty píš, on vystřelil. A i ty vojáky, co s nima tady chceš dělat tady u mě? Chvilku tam odpočívají, ale... Můžu se podívat dál ještě kousek. Hurá. Macha, teď jsou odhalili jejich... Jo, pičovinky. Hodně pičovinek. Ano. Střílíš je? Nevím. Tam jedu Snažím autem, se, no. aby si mohl doplňat vojáky. O, to je rozumný. Už tam budu. Připrav se na doplňování, teď! Doplňuj, doplňuj! Hoříš a Jo, doplňuj. velitel mi hoří. Doplňuj. Tam ty státní. Proč nejdou? Oni jsou nějaký zaseklí nebo co? Ty vole, ubránilo se tady, to je klika.
Tady mě pomoc. Mimo. A jo? Musím stáhnout. Ne, nemusíš. Jo, musím. No, tak jo, no. Radši jo. Pičo tank? Kde mám to dělo? A jo. Tady mám dělo zrovna. No, vždyť tady nikde nic není. Tady je dělo! No jo, no, to já už... Je, on nejde tudy. Tady, ale on jde tady po těch druhých mých, Tak je nalákej k tomu dělu. Dělám pumu. Ty jsi líznul, jo? Co říkáš? Že jsem to tam odříznul pěkně, koukám. No trošku jo, no. Mám pumu. Jdu tam na toho tanka. Čekej, tak já ti tady udělám podporu. Pojď taky. On to nemůže projet tamhle tudy ta puma? Ne. To je debil. Střílej! Je napálil mu. A pomaura úplně v klidu. Dům. Jo, tak on mu ještě poškodí zbraň. Já ho chci zabít. A. Je to tak. Pičo. Ty krávo. Zabijte ho. Yes. Zabil jsem kapitána tam. Dělal jsi to? Tam hodil granát. Oni všichni chcípli. Ty vole, tady jsou ty mrtky ruský. Co mají dělo? Kde? No tam jak byli. No. Ti to pomohu opravím, stoj. Já tam mám základnu, která opravuje. No, zabírají tam ty čipky všude. No, koukám, no. Nevím, co proti ním dělat. Potřebuji tam nějak na pomoc jim, no. Víš? Já tam pojedu, no, ale nesmím mě trefit. Dělo. Mají tam kulomet, ty kurvy.
Jo, to dělo míří dozadu, kurva, to je v piči. Právě. Musím někudy oběd. Tudy to obědu, už to vidím. No, hlavně já zaberu tam ten benzín u tebe. Už tam budeš, že bych se tam rozeběhl? Ale já se rozeběhnu druhou stranu. Protože tam asi kulomet nebudu mít. Bacha na to dělo hlavně, vole. Už to vidím. Tohle mají tady Shermana. Dobrý. Jelo zlikvidovaný. Tak ho nalákej to, sem z toho Shermana. Já tady mám bazuky a kulomet. A jak ho to mám nalákat, tohle se Nevím. asi posral, ne? Ano. Tak tady je všechno zabraný. Tank Byl tam. ten Sherman tamhle. Koukám, že ti to tam tak trošku po tom dělu jde. Střílej, nepotáčej to. Jsem musel otočit. Už tam za chvíli budu s pumou, že jo? Ale tam, no. Ty vole, tam je další tank, ale. Já tam jdu s bazukama. Tak couvej, spíš couvej. Já taky tam jdu s bazukama. Ježiš, uhní s tady tím tankem. Jo, se netrefil. No, to se mě posé. Dobrý. No. Znič mu motor, jenom motor potřebuji, abys mu zničil. To prdele. No to chcípne. Abych mu radil. Tak, máš to. Debil, vole. Utíkej dopředu. No. Já se tady rozeberu tady to zatím. Už odešel ze hry, jo. Amatér. Další. Tak ty vole, zničíš mu 2 tanky, zabereš to a mi odejdou. Jo. Ale jsem brigádní generál. Já to vypnu to video. Mhm.